Příběh, který vám chceme vyprávět, je starý víc než 2000 let. Ale i dneska budí děs to jméno hrozné Herodes. Byl to král židovský, jak jistě víte. Měl rád jen sebe a své břichosité. Všichni se před ním jen chvěli, všichni ho nenáviděli. Pážata, rychle na stůl noste, přišli k nám náhle vzácní hosté, bohatí učenci z dalekých zemí, svalbloudy, soumary, otroky všemi. Tak náhle k nekýho děsa, přišli nám naštívit Herodesa. To by ho Herodes pěkně hnal. Cvěk nám z této noviny vzklíčí. Poslouchej, pan král na rádce křičí. No tak vy učení zákonníci, máte snad na krku makovici, když jistý o novém králi vědí, vás satéky nic nepovědí. Sosti, chtěl bych ještě žít, proto se bojím vyslovit, co písmo o tom psáno stojí. Ty hleďme, tak on se mě bojí, ha, žít tobě o krk nejde. Jen co si to princátko nejde, budeme všichni spokojnější. Jen klid, jen prosím klid. Mluv, co pak je v písmě psáno? Sejde v Betlémě, z roda Davidova. Taková o něm čteme v písmi slova. Ty Betlém, v zemi judské, zdaleka nejsi nejmenší mezi knížaty judskými, neboť z tebe vyjde voda, který bude pastýřem mého lidu Izraela. Na čelpáku! Už mám toho dosti! Teď mi sem přivejte ty cizí hosty. Kašpar, já se jmenuji, v dálné Perzii panuji. Mé jméno česky znamená, že se o poklad starat mám. Král Melicha jsem zase já, a Sýrie je země má. A rámejské je jméno mé, značí, že můj král světlo je. Co by černej stojí vzadu, vystrkuješ na nás bradu. Já jsem Baltazar z východu a za svou barvu nemohu. Slunce je toho příčina, že má tvář je opálena. Mé jméno babylonsky zní, ať Bůh králi život chrání. Buď králi zdrav a mě vždy ve všem zdar. Vítám vás, vítám zácný páni. I když jste přišli nepozvání, rád vám chci všem pomoci, pokud je to v mé moci. Židům se zrodil nový král, jenž bude věčné slávě žít. Ve hvězdách o něm záznam stal. My se mu přišli poklonit. Je to tvůj syn nebo vnuk? Mně se tu nenarodil žádný kluk. Hvězdy vám, pánové, asi lhali. O ne, ne, nás hvězdy neošálí. Snad přišel na svět v chudé rodině. Snad sedí prosté moce na klíně. Možné to je. Zajďte do Betléma, tam prý se má kdo taky narodit. To princátko však palác nemá, vím, že tam žije prostý lid. Je to městečko malé jako dlaň, tam se drobátko zeptejte na ně. Až jeho přibytek bude vám znám, přijděte mi pomoct říci. Pak se mu půjdu poklonit sám, do vínku dám mu zlatou svíci, už moje královské srdce plesá. Věříte potrav od Herodesa? Hle, na nebi naše hvězda svítí. Můžeme za ním bezpečně jít. Královská výsosti, díky za přijetí. Kéž tvoje úmysly, Hospodin, posvítí. Mé úmysly, čoudí jako dým, sám si je mečem posvětím. Jen než se vrátí ti učení páni, ať si odi děti, co chtějí žvaní. Musí zahynout, ať zítra či dnes, králem jsem já, přemocný Herodes. Udrží jej do Betléma v bytě, aby si tam našli to svaté dítě.
sedělo krásné mamince na klíně, předali dary svaté rodině a všichni láskou rozechvělí poklonili se spasiteli. Jsem anděl poslaný z nebe. Přišel jsem, abych zachránil Marii, děťátko i tebe. Prchněte již v tuto noční hodinu, jen tak můžeš zachránit sebe i svou rodinu. Vrahové již ráno do Betléma vkročí a celé město zhyne v krvi a pláči. Můžeš nám, anděli, poradit, do které země máme jít? V Egyptě hledejte záchranu. Pevně věř v nebeskou ochranu. A chcete vědět, jak to bylo dál? Ten zlý Herodes prvou se smál, jenže pak dlouho už nekraloval. Propadl přehrozné nemoci a nikdo už mu nemohl pomoci. Vidíš ty ošklivý králi, za špatné viny je vždy trest. Tak bylo, bude a jest! Yes!